Ahoj. Nasledení. Ahoj, ahoj. Co kámo? Počkej, tady máme živé vysílání, víš? Zdravíme. Ahoj, ahoj. Čau. Tak, to bychom měli novou ZX4, ZX6, ZX10. Se půjdeme podívat na nový litrový SXO, tady v těch výročních barvách, tak jak bylo kdysi GTZ 900. Červená tomu sluší. Tak, další novinka. Bude Kawasaki Eliminator, tento v provedení SE. Proti základnímu modelu se liší tím, že má tady tu kapotku a kryty na těch tlumičích. Ale malá lehká motorka, je nějakých 150-160 tisíc. Ideální pro začínající jezdce, pro holky, pro důchodce, kteří už nechtějí velkou těžkou motorku. Eliminátora budete znát asi z doby dávno minulé. Říkává to tady, jakoby oživila tady tu motorku. Tak. Další novinkou pro rok 2024 je Kawasaki Ninja 500. Tak jak byla 300 dvouválcová, tak teď je dvouválcové 5 kg. Motor řadový dvouválec, perfektní pro držitele A2. Povedlo se jim to, no. Vypadá to opravdu pěkně. Ale bezklíčové zapalování, barevný TFTčko, ledky, moc pěkný. Tak. A od ruku v ruce s Ninja 500D nová Z500, která nahrazuje Z400. Ale agresivní design, tak jak to mělo kdysi Z1000 podobně, že? Taky ledky. Moc pěkně udělaná, prostě lehká motorka. Taky TFTčko. Červená barva, opravdu zajímavá. Tak, jdeme dál. Kawasaki Versys 1000. Toto je varianta S, ne SE, a pardon, to je 6D, to je 6D. To zelené je tam více, no, než v roce 23. Takže taková, si myslím, zajímavá barevná kombinace. No, taky už tam máme TFTčko. Tady vymysleli super věc, tu hrazdičku. Můžete připojit telefon, držák. Taky ledky. Tak, pojďme dál. Teď podíváme se na toho litra. Tak, tady máme Versys 1000 SE. Přisvěcování do zatáček, quick shifter. No jo. Taky TFTčko, tady můžete vidět kabelář těch tlumičů předních. Tady je úplně stavitelný elektronický podvozek. Si nastavíte zatížení, jízdní styl, režimy, všechno to můžete ovládat i přes aplikaci. No, to je prostě cestovní korál, perfektní.
Tak. Z900 model 24 v červené barvě, červený rám. Moc pěkná motorečka. Pro tento rok s novou cenou. Začínáme na 238 000 včetně DPH. Červená tomu fakt sluší, no. To je něco jiného, než na co jsme byli zvyklí. Za mě moc pěkné. Tak, Z900 RS SE. Motorka s klasickým vzhledem, ovšem ta technika, která tady je, ta je úplně jiná. Zadní centrální tlumič Öhlins, přední brzdy Brembo, ale chlazené kotouče, tady vidět ta drážka, přední lepší vidlice, radiální pumpa, ale jezdil jsem na tom, moc pěkné sezení. Takovou motorku bych prostě chtěl mít doma v garáži. No, ty dva budíky, klasika, nádhera. Tak, tady máme trošičku něco jiného. Ninja H2 SX SE, což je motorka s kompresorem, plně stavitelným podvozkem, shifterem, radarem vpředu, vzadu. Má dost takových integrovaných věcí, co přebrali jakoby z automobilismu, že třeba v zrcátkách vám to upozorní na slepý úhel. Tady máme nějaký malý motorkáře, měl vybírat. Ale to lakování, jo, ta perleť, vidíte to, jak to je hluboké? Je boží. Takže, kdo chce cestovat rychle, pohodlně, H2SX SE. Tak, teď se podíváme na nové barvy Vulkána. Pro tento rok jsou 3 barvy, klasická černá a matná, potom je SEčko, který má taky zelené prvky a je ta zelenkavá. Tak, tady máme ještě Reso, ještě klasické Reso, ne, to je SEčko. 6 pade. Taky klasický vzhled, pohodlná motorka. Dá se škrtit na 35 kW, kdo potřebuje, na A2. No, kulatý světlo, ledkový, moc pěkné. A tady je vlastně takováhle dvojice sourozenská, Z6 pade. Podobná motorka, velmi podobná, stejný motor, ale jiná ergonomie, jiné světlo, jinak je to elektronicky prostě naladěno. Je to trošičku agresivnější než to RS-ko. To RS-ko je takové klidnější, tohle je takové trošku darebák. Jo, taky velmi vhodné pro začínající jezdce. Tak, teď se přesuneme tady podívat na takovou novinku od Kawasaki. Takže plně elektrická Kawasaki ZE1. Motorka celá na baterky. Dobrý je, že to vypadá jak normální motorka. Vypadá to jak Zetko. A další takováhle věc je Kawasaki Ninja 7 Hybrid. Takže hybridní motocykl, který má svou baterii, má svůj spalovací motor, dvouválec, 450 obsah. Tu má akumulátor, který je tady pod tím sedadlem upevněn. Ta motorka se dobíjí jízdou, jo, bržděním a tak dál. Nemusíte ji nabíjet jakoby ze sítě nabíječkou. Taková zvláštnost u té motorky je ta, že ona má vlastně elektronickou převodovku, takže tady není řadicí páka, není spojková páka. Jo, máme pozor brzdu a je tam spousta režimů pro tu jízdu, kde si volíte plně automatický režim, nebo můžete ručně řadit si nahoru dolů,
Tady je takový tlačítko pro ten booster, aby vás to vykatapultovalo. Zajímavá věc. Jsme na to zvědaví, až to budeme mít na prodejně, jako předváděčku, jaký to bude. Prostě nová doba. Vývoj nezastavíš. Ale je to pěkný. Tak. A tady je jedna taková specialitka Ninja ZX4 RR v úpravě pro kap. Je tam jiná jednotka, jiný tlumiče, prostě všechno jinak. Dá se to koupit u nás. Takže kdybyste chtěli závodit, zúčastnit se nějakého Ninja Cupu, vybavíme vás. Tak. Ještě takhle kouknem. Takže neseďte doma, přijďte mrknout motorky.